Chystá se teroristický útok na Londýn. Mám stopu a potřebuju pomoc. Právě vydal rozkaz k útoku na americký cíl v Británii. Zřejmě bude biologický. A špičková agentka CIA... Tohle má nejvyšší priorit. ...může zabránit. Do akce! Jaký je cíl? Co s tím mám společného? To mi pověz ty. Jenže... Co se to sakra děje? Někdo po mně jde. Někdo ji zradil. Utekl oknem! Zajistěte okolí! Teď už nemůže věřit nikomu. Jak mám sakra mohla utéct? Někdo jí pomohl. Co jsi zač? Co pak jsem ti právě nezachránil kůži? A závod s časem... Pohyb! ...začíná. Akční thriller... ...v utajení. Ve čtvrtek ve 20:15 na Joj Cinema.